100 šachistů přišlo na bleskový turnaj u příležitosti zahájení šachového festivalu Chess Trophy. Ten se letos konal už 16. rokem v Praze 1 a oproti amatérskému hraní doma se hráči museli řídit jasnými pravidly a především předepsaným časovým limitem hry. To, co tady dnes vidíme, tak to je bleskový turnaj, kdy hráč má na celou partii pouze 3 minuty plus 2 vteřiny za každý provedený tah. Proto, aby ta partie byla spravedlivá, aby obě strany mohly přemýšlet stejně dlouhou dobu, protože čím déle přemýšlíte, tím samozřejmě máte větší výhodu. Bleskový turnaj vyhrál nejlepší český šachista David Navara. Podle jeho slov měl ale víc štěstí než rozumu. V tom bleskovém turnaji jsem vyhrál díky tomu, že jsem měl největší štěstí. Nejlépe hrál Viktor Lázníčka. S Viktorem jsem udělal hrubou chybu, on se zamyslel a překročil čas. Zdaleka to ale není jediné prvenství, kterým se tenhle český šachový velmistr může chlubit. První místo na druhé šachovnici na šachové olympiádě 2012, a to je takový abstraktní, zní to složitě, ale z té celé soutěže jsem tam měl druhý nejlepší výsledek a tam hráli i mistr světa, většina hráčů světové špičky. I na Chess Trophy na Davida čeká nelehký soupeř. Vždycky zveme do Prahy nějakého hráče ze světové špičky, aby hrál proti nejlepšímu českému šachistovi Davidu Navarovi. Našli jsme výborného soupeře a to je druhý nejlepší hráč Indie, Pentala Hari Krishna. A jak se Davidovi bude dařit, se můžete přijít podívat i vy. Šachový festival Chess Trophy probíhá v Michnově paláci na Kampě až do 17. června. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.